Vítám vás u tohoto tutoriálu a toto je tutoriál, co vlastně, tutoriál, jako tutoriál to úplně není, spíš je to vysvětlení. Když vám nějaký youtuber řekne, podívejte se do popisku a prostě v popisku máte něco, jo, cokoliv, třeba když já vám dávám, ukazuju třeba návod, jak si stáhnout nějakou heklovou hru nebo něco takového, tak většinou v popisku bývá nějaký třeba program na hack a tak dál. Takže vlastně když jste na mobilu, tak popisek máte, jak tady máte ten normální název, a když na něho kliknete, tady to 90 vteřin, jak tady já mám hashtag 62, tak kliknu na to a otevřu si mi tady popisek. Toto je celé popisek, tady důle. To prostě, co se mi tady objeví. Takže toto je vlastně popisek, toto je ten návod, nebo vysvětlení a tak dále. Takže já se s vámi loučím a ahoj!